byl to takový urputný boj, soupeř byl houževnatý a snažil se to dohrávat. Vlastně omladili ten kádr, myslím, že tam neměli nějaký zkušenější hráče a podle toho to vypadalo. No. Bylo tam spousta nepřesností a naštěstí jsme vybojovali 3 body a jsme za to strašně rádi. Já můžu říct, že mi to nepřišlo jako nějaký vlažnější zápas. Už když jsem mluvil v té první otázce, že ten soupeř byl houževnatý, tak to myslím vážně. Snažil se dohrávat ty souboje, bylo vidět, že tam mají jakoby mladou krev a že se o to chtějí porvat. A říkám, nebyl to asi žádný krásný hokej, nebylo tam moc kombinací, ale o to cennější je to vítězství, že jsme ho dokázali vybojovat.